Dožadoval jsem se špatně. Tady máme startovní číslo 79. Měl by vystoupit teoreticky spolujezdec, ale už se chtěli přehodit, takže Jan Španěl na pozici jezdce. Je to ten jezdec, který závodil v první rové sezóně poháry za vítězství takzvaného poháru pod hlavičkou Autoklubu České republiky, jakýsi Autoklubu České republiky Rally Rock, Nováček v rámci 3 a 4 5.